Tři videa, tři zrcadla a taky tři clickbaity. Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. V tomhle videu se podíváme na takový tři clickbaitový videa. Teďka co, no ne teďka co frčej, ale prostě co se mi teď dostali do pozornosti. A já jsem na nějaký z nich plánoval nějaký jiný video, ale když se mi teďka ty tři spojily, včetně toho posledního, tak mě došlo jakoby ta spojící linka mezi nima, která právě zní, jak je v tom titulku, jo? Že vlastně v nějak, už si připadám nějaký starý, jo, ale jde o to, mě je 33 teďka a starý si připadám částečně, protože já nevím, rodina, práce a tak, ale zároveň si připadám v hodně věcech takový jako mladý a chci si udržet nějakou takovou až dětskou duši. Ale prostě někdy mě to jakoby zasáhne a to se dozvíme hlavně na konci, ale já to vezmu postupně. První video, Nejfake a 9 let odhalení. Na to jsem chtěl původně točit právě něco jiného, už jsem to měl o víkendu docela dobře natočený, pak jsem to zrušil, psal jsem o tom na Facebooku. Nejfake vydal to video na těch 9 let pod maskou a mně se to video líbilo technicky zpracovaný, ale takhle ty videa Nejfake dělal jakoby častěji, takže není se moc čemu divit. A zároveň se mi líbila i ta myšlenka toho inspirace Andy Kaufmanem a tajemství a odhalování opakovaný a tak. A nechal jsem to být, protože já jsem Nejfake už znám samozřejmě díl, protože na YouTube jsem díl, ale nikdy jsem ho nesledoval, neposlouchal, protože mě strašně irituje ten jeho hlas a dikce, jak to prostě čte. Když jsem pak viděl pár nějakých videí, kde mluví nějak tak jakoby z patra, jak to je lepší, ale prostě tyhle ty, mě to prostě úplně strašně trhá uši. Ale jakoby měl jsem k tomu nějaký respekt, že je jako dobrý, no. Jenže pak jsem viděl Pstruhovu reakci, který to prostě zhejtil úplně nejvíc, že prostě Nejfake už jakoby s tím trapnej a že jenom prostě honí nějakou sledovanost a že prostě se zkrát odhalil a bla bla bla. Samotný, skurvený, vyjebaný, pokrytecký video, kde zase vlastně plácá už 3 roky ty samý píčoviny. Že tamhle to tajnosti, píčoviny, soukromí, vole, lalala, svět se změnil, YouTube se změnilo, YouTube není o YouTuberech, YouTube není o tvorbě, YouTube je o tom, že prostě ten člověk musí pobavit a já jsem bohužel nutnej kokot a nikoho nebavím. Pokud neudělám zase nějakou random propracovanou sračku o tom, jak jsem se už v minulosti odhalil a jak se odhaluju neustále a jak 3 roky pojebávám nebo 9 let pojebávám svoje diváky. A to, že to takhle zjetil, tak já jsem si říkal, tak já se na to Nejfake podívám trochu podrobněji, abych teda si trochu ten jeho fenomén ošahal a koukal jsem na další ty jeho videa a to mě vlastně došlo, jo, takový to, jak on jakoby předstíral, že já nevím, že má syna a že je třeba starší než je, tak to mně přijde blbost, protože z těch témat a videí, který on natáčí, tak mně přijde jak prostě nějakej týpek, který je jakoby papírově dospělej, ale prostě ještě má leco před sebou, 23-24 roku, protože ty témata, který tam řeší, jsou prostě jaký jako povrchně pojatí a jakoby pseudo oduševnělý. No a ty jednotlivý každý témata, i když by mě zajímaly, tak prostě byly takový jakoby dětinský, jo, tak si říkám, tak jo, proto já točím to, co točím, protože už jsem v tomhle ohledu asi nějaký starý a proto na ty videa koukat nemůžu, jo. On i na ty Nejfakeový videa moc lidi nekoukají, teda jako v desítkách tisíc, ale proti 500 000 odběratelů to je nic. Ale prostě tenhle typ tvorby už vlastně není pro mě, stejně jako bych se nenahlásil na ten jeho projekt 10, protože prostě to jsou prostě jaký kraviny, no. Jo, je to prostě v rámci té internetové bubliny a tak. Takže to nemám zapotřebí. Jsem starý. Druhý video je trochu starší, jo? Je to od Matt Bros, od Premiho, jeho video o konci YouTube a o YouTuberech. To jsem měl ve spojitosti s tím Nejfakem něco připraveného, ale zase tady, když to vemu přes tu linku toho, že jsem starý, Premi tam mimo jiný mluví o tom, že vlastně YouTube je jenom nějaká dočasná věc, kterou by měli ty tvůrci využít tomu, aby si jakoby udělali základ nějaký budoucí kariéry a kdo prostě tam jenom na tom vydělává teď, příklad Datel, tak prostě až YouTube skončí, tak oni prostě jaký skončí, protože nemají ani střední školu, já nevím co. Zároveň tam ale řekl, že na YouTube se dívají jenom děcka, pro mladý a že na to nikdy nebudou na to koukat starý lidi. Nebo starší, protože jim to přijde trapný, dětinský a tohle. Tak já jsem si říkal, já jakoby
co jsem já teda, nebo jakoby já už teď jako trochu jsem nějaký takový bublině těch starších youtuberů, se pohybuju a sleduju je. A to jsou tak lidi, kteří to YouTube sledujou a jako říkám si, nás prostě se přidružuju k těmhle těm, už jsem v tomhle hledu taky starý, že prostě se nehlásím k těm dětskám a mladým, protože jsem i k tomu YouTube přistupoval, jsem už nějaký takový jako starý. A chci nahlídnout tuhletu módu, tenhle trend toho YouTube, abych prostě aspoň trošku držel prst na tepu doby, jak už jsem jednou říkal. Ale prostě už nejsem jakoby ta cílovka prostě pro všechny ty typy videí. Jako koukám, já nevím, na Pstruha, na Pítu a tyhle ty, na takový ty kontroverznější videa, protože to je nějaký druh humoru. Ale ty vážní videa tam prostě tolik moc nejsou, jo. Těch pár jakoby starších youtuberů, ty už mám stejně většinu zkouklý videa, Mrzouta, Standu, Stigura a tak. Takže vlastně není na co koukat a jsem na tom YouTube takový osamocený, protože prostě jsem starý. No a třetí video, to je ta spojující linka, protože dneska nasdílel na Facebooku Pstruh videoklip novej od Logika Lukase Doupa. A tak jsem se ho pustil a říkal jsem si, ty vole, to jsem si v tu chvíli hned řekl, já už jsem fakt starý. Jo, je to rap, hip-hop nějaký, určitě to má nějaký svůj speciální název. A jakoby tato odnož. A já jsem hip-hop dlouho neposlouchal tyhle věci, odmítal jsem to. A pak jsem tomu dal, pak jsem jakoby se svolil to poslouchat, dal jsem tomu takovou jako milost. A já respektuju to. Konkrétně, když bych chtěl jakoby vyzvihnout nějaký dvě jako rapový hip-hopový věci, tak bych určitě zmínil label Big Boss a můj nejoblíbenější sluníčkový klip Fuck Off. A pak tady místní regionální českolipský The Best Team, ty mají jeden hustý track a pak i další. No ale pak jsou tyhle ty klipy od toho Logika, jo, škr, a teďka tohleto nový, teď mě vypadl ten název. A já už to nechápu prostě. To je něco jak seriál Semestr, když byl, taky už jsem si říkal, ty vole, to už je na mě moc. A tohle taky, jakoby ten jakoby zvuk je dobrý, samozřejmě produkce je dobrá. A to, jak to dělá, tak tam to se shoduju prostě se Pstruhem, že je dobrý, že je vidět, že fakt do toho jakoby jdou naplno, investují do toho a je to fakt jako kvalita. Ale prostě ten styl hudby, to já, mě by už se víc líbila ta starší prostě Logicova tvorba. Protože už to dělá díl, že jo, tak to byly prostě takové klasičtější věci, ale tohle to prostě nějaká to spojení prostě nějakých dubstepů a toho hiphopu a rapu a ty vole, co to je, jo, to už je prostě na mě moc, jo, a i když jsem toho slyšel víc a jakoby cítím tu chytlavou linku zatím a cítím ten chytlavý refren, tak prostě už to prostě neprojde přes ty mý perceptory v hlavě a je to v prdeli, no, takže jakoby už tady se mi taky zavírá brána a prostě jsem starý, no. No a jaký si z toho můžu udělat závěr? Jo, jak jsem říkal, prostě chtěl jsem si a chci si uchovat nějakou až dětskou duši, nějaký ty mladiství věci a je to mě přirozený, jo, přes, já nevím, hraní počítačových her nebo právě koukání na YouTube a tak. Ale nezbývá mě, než se s tímhletím jakoby smířit, jo. Že prostě v některých těch ohledech, jo, ne třeba konkrétně v YouTube, ale třeba v té hudbě, jo, nebo prostě v nějakých tématech, ty už prostě přísluší jen těm mladším, ať už dětem, nebo i trochu starším, jo, i třeba, já nevím, těch 23 roků, ale prostě na tyhle ty věci už jsem tak nějak daleko, no. Ne, že bych si teda připadal starý a propadal nějaký krizi středního věku, to mě nehrozí, ale prostě už si, určitě si musím, stejně už to dělám, prostě si vybírat a nesnažit se pochopit fakt všechno, no, možná si budu muset počkat na to, až budou v nějakém věku starší moje děti a ty mě to třeba nějakým způsobem vysvětlí. Takže jo, takže kluci, jestli se díváte na tohle video, tak poučte svýho tatínka. Jo, za let. Tak jo, to je všechno. Trvalo mi, než jsem našel nějaký místo, kde natáčet, protože to první, co jsem měl, tak jsem byl vyrušený. Takže se možná ještě tak někdy zajedu. A pokud se vám tohle video líbilo, tak lajkněte, pokud je to první video, co o mě vidíte, koukněte na další a třeba dejte odběr. Určitě z toho je cítit, co dělám a budu dělat dál. Takže jo, přeju klidnej pracovní týden další, nebo školní, nevím, kdo se k tomuhle dostane a uvidíme se u dalšího videa. Čau.